Open Air koncert Filharmonie Bohuslava Martinů na platformě Baťova institutu ve Zlíně byl pro vedení kraje mimořádný. Kromě toho, že zazněly krásné skladby například od Giuseppe Verdiho, Mozarta, Offenbacha nebo Johanna Strause pod taktovkou dirigenta Rastislava Štúra, došlo také na ocenění 10 regionálních osobností. Tam člověk, který přijel napříč Amerikou už po třetí v rámci závodu Across America, ten závod vyhrál, na zádech měl Zlínský kraj. Protože není registrovaný sportovec, tak jsme ho nemohli vyhlásit mezi sportovci. Takže to jsou lidé, například ještě další, kteří pomáhali v sociálních oblasti, pomáhali, starali se o další, o ty, kteří už se postarat sami o sebe nemůžou. Taky těm chceme všem poděkovat. Mezi oceněnými byl například i několikanásobný držitel světového rekordu Carlos Focos, nebo absolvent střední školy informatiky, elektroniky a řemesel v Rožnově pod Radhoštěm. Škála zaměření vybraných osobností byla opravdu široká. Zároveň tam máme umělce, který je poměrně mlad, ale život mu dal krásný hlas, nadání pro hru na houslích, ale nedal mu možnost, aby se na nás díval. A takto silný člověk je potřeba, abychom mu řekli, děkujeme i za to, že to nevzdal a že je pro ostatním velkým vzorem. Bez povšimnutí nezůstali také lidé, kteří se podíleli na záchraně lidského života. Tady patřilo poděkování Radkovi Bartošákovi a Krištofu Macháči, kteří zachránili svého spolupracovníka. Chladnou hlavu zachoval i František Šašinka. Ten na fotbalovém zápase zachránil dusícího se muže. Viděl jsem, že už ani nedýchá, chlapal po dechu, tak jsem k němu přeskočil a zadu jsem mu chytl, no a začal jsem s ním prostě třepat, aby ten kousek, co snědl, vyskočil a to nepomohlo, tak ještě dozad jsem mu dával takové menší rany, abych mu něco neudělal, no ale podařilo se, tak prostě to vyskočilo, tak pán chytl dech a asi to přežil jináč, jako na poslední chvíli to bylo. Celý večer jen potvrdil, že tu žije spousta nadaných a obětavých lidí, kteří mohou být příkladem. Denně pomáhají druhým, uchovávají lidové tradice a v tom, co dělají, se snaží být nejlepší. Tím přispívají k dobrému jménu celého Zlínského kraje.